bychom vám tady zacvičili s pejskama a ukázali něco z toho, co se pejsky... Black! Tak jdeš se mnou teda. Co to bylo? Aby jsme vám ukázali, co se pejskové můžou naučit a uděláme vám tady taky nějakou scénku. Tak teď bychom vám napřed ty pejsky představili podle plemen. Tam na té straně je československý vlčák. Vždycky vystupte a začněte kátat. Československý vlčák, takže tam je to příděnek ovčáka a vlka. Jo, takže toho tady máme 3krát. Tam to je fena, a tamhle ta taková ta dohnědá, ta je dlouhosrstá. Tady to je vlkošedá, tam to je taky vlkošedá. Pak jsou ještě černý a taky spálený. Děkujem. Další pejsek je belgický ovčák, Malinois, to je pes. Děkujem. Další pejsek je malej černostříbrný knírač. Tento tady máme ještě jednoho, tady to je černý střední knírač. Děkujem. Další pejsek je Leonberger. Je to Fenka. Aja se jmenuje, je moc pěkná, vyhrála i výstavu. Ten malý knírač taky jezdí na výstavy taky. Tady to je německý Pinch, pejsek. Děkujem. Je to takový malý Doberman. Tak a teď vám všichni pejskové naraz tady něco předvedou, takovou malou rozcvičku. Takže rozchod a rozcvičku. Simí, zacvič taky něco. Takhle to do tunelu. Člověče 7-8 let, plus minus, to už je baba. To už je zkouška ze 2-3, tam už je povel bez mluvení. Přední, groze. Ale vy... Jí zapít prostředku a zdar. Lehni! Apor. Apor. Víte, že i to více ten pejsek poslouchá. Více ne tak úplně, ale poslouchneme. Které budeme vykládat. Udělejte si mezery, já to budu dirigovat jenom v té překážce. Jdeme rovnou. Čalen, zad, rozbe. Vyrovnejte toho. Pěkný, veď? Bravo! Měla jsem jí zlatý pocet. Nějaký naletem si ne? Gipsům. Teď uděláme ten kroužek, jo? Nevšímají si, v klidu ležej. Jdeme k pepsům. Tak, sedni, Dito. Vidíte takhle a tam zatočíme, jo? Lehni! Další! Odložit, teď! Další! Odložit! Další! Odložit!
Jde po mně. To si neříkej, že už to bude tak brzo. Nebudu tleskat. Běhat, tak si to vezmete, jo? Tady jdou v kapičce, jo, oba dva. Ke mně mají běžet. Hodějte. Výborně, výborně. Díkej! Honem, zaber, utíkej, honem! Honem, ven za to, honem! Honem, běž, honem! Do honírku, Běžíte na zpátky rovnou, otočí se. Jo, otočí rovnou. Otočíte zpátky. otočit kolem jardy a zpátky, honem! Žádný Švindlujem za mě, ne? Už dneska poznáš ty švindlíře, co ti na tréninku švindlujou, tak. Hry, kterou jste někteří loni vyhráli, ale je